Eduard Kachlička. Důchodce, který nikdy nespí. Nikdy nespí. Přečtu vám básni, co jsem sám složil. Když volá Eda, není to věda. Na svou práci je však hrd, i když z ní má často. No radost přece, co jinýho? Dobrý den, úřad vlády vás vítá na bezplatné telefonní lince Eurofon. Vyčkejte prosím nyní na spojení. Dobrý den. Dobrý den a žádná věda, volá vám Kachlička Eda. Ano. Dnes máme den poezie, jak pak se vám u vás žije? Máte nějaký dotaz? Já vám volám z Rápotic. Teď jsem přišel od Slepic. A můžu vám nějak pomoci? Dnes máme den básní, až se člověk zasní. Za maličkou chviličku řekněte mi básničku. Máte nějaký dotaz, který se týká Evropské unie? To bych si musel nějaký rychle zveršovat. Co si všechno užijí v té Evropské unii? To se týká Evropské unie, ne přece? Ano, tak voláte na informační linku o Evropské unii, tak máte nějaký dotaz? No ano, já jsem se vás právě ptal. Řekněte, na co mi je ta Evropská unie? Tak Evropská unie je společenství 27 členských států, takže můžete po níž například volně cestovat. Tak já nevím, na mou věru, na tohle ti děvče beru malý ohled, budu přímý, nemůžeš doplnit rýmy. Tak to asi ne. Když je ten den poezie? Tak to asi nedovedlo. No tak tedy... Je to nutný, konec telefonátu je smutný. Kdybych s vámi mluvil déle, pošlete mě do... Tak to vám nedoplním a přeju vám hezký den. Zavolám zas za týden. Nashledanou. A nebo ne. Ty vůbec nerýmuješ, čověče. Nazdar. Eduard Kachlička. Každý den na vašem Hit Rádiu.